Dobrý den, vítáme vás u Patníku. Patník je podcast Středočeských silnic. Napadla nás tahle myšlenka udělat takový formát o silnicích, aby se k vám dostaly ty nejzásadnější informace. A já tady vítám dva první muže Středočeských silnic, radního pro silniční dopravu Pepu Pádka. Ahoj, Pepo. Ahoj Peťo, děkuji za pozvání, zdravím všechny příznivce černého asfaltu. A ředitele naší Ksusky Aleše Čermáka. Ahoj Aleši. Ahoj Peťo, dobrý den. Ještě se vrátíme k tomu názvu Patník, protože my jsme dlouho hledali název i našeho interního časopisu. Ten se jmenuje taky Patník, protože ono jako těch komponentů na těch silnicích, podle kterého bychom mohli tyto věci pojmenovat, moc není, aby byly úderné. Když se řekne Patník, co si vybavíte? No, tak já vidím takový ty sloupky u silnic, to je první část, a druhá část vidím takový ty schránky na noviny u lidí na plotech. Přesně, to mám stejnou myšlenku. A těch tam je. Neodmyslitelné. A víte o tom, že jsou i modrý a červený a jsou opravdu i na těch plotech? Ale neberte si je teda na ty plotech. Jo, ano. Nechte nám je tam. Ono už nás čestí v podstatě inovátoři vymysleli, že ty patníky už nejsou dutý, takže ty noviny se do toho nevejdou, ale už se dělají jenom takový plácačky plochý, to už nemá smysl krást. Tak na druhou stranu printy ustupují do pozadí, takže už za chvíli do těch patníků a respektive do těch schránek nebude co dávat. Takže to je pravda. To je další věc. Pojďme zpátky na středočeský silnice. Máme jich hodně. Máme největší síť v republice, to se musíme pochlubit. Větší než ŘSD dokonce. Máme s tím nejvíc práce. Jaká je teď situace na středočeských silnicích? Řidiči to asi vědí, ale tak pojďme jim to říct. Jak to vidíte, pánové, když jedete do práce? Já myslím, že možná bude mít úplně odlišný pohled od řidičů, který v tuhle dobu zrovna v tom srpnu nám spílají, že je to všude zavřený. A kde ještě ne, tak tam to zavřem do týdne určitě. A zase na stranu druhou, tak jak to vidíme my, to znamená v tom globále a v tom množství těch kilometrů opravených silnic, tak, kde to jsou opravdu stovky kilometrů. A já myslím, že na té středočeské síti je to už vidět. Stekáte se u toho volantu, když někam spěcháte, anebo loajálně si říkáte, musíme to opravit? No to se přiznám, že bych chtěl vidět někdy Aleše steklýho teda. Já se stekám hodně, ale ne u těch uzavírek paradoxně. Nechci, jo? Ale jako myslivci neustále sledují, co je prostě za zvířectvo u silnic, tak já neustále sleduju, kde jsou prostě jaký vady na komunikacích a na příslušenství a u toho se stekám. Když prostě okolo té vady jezdím a ono to zábradlí hníje, naklání se, upadne, nikoho to nezajímá. Tak to už pak tu sprostotu si vybiju na někom, kdo to má ve správě a přímo mu volám, protože to jsou věci, které mě asi štvou nejvíc. Dokonce se stává, že naši kolegové, když vědí, že bude pan ředitel někde projíždět, tak si dají záležet a zrovna se tam něco děje, nebo se minimálně to se směju spíš teda potom. Pepo, ty jsi už nějaký ten pátek radní teda pro silnice. Jak se ti to líbí? Mě to baví, neskutečně mě to baví. Já se přiznám, že tím, že mám blízko k investičním akcím a hlavně jsem zvyklý pracovat tak, že když se takhle ohlídnu, že ta práce je vidět, tak mě ty silnice neskutečně baví a musím říct, že mě to baví i díky tomu týmu, který tam je a který je fakt teda super a který úžasně jako spolupracuje. Já tomu rád říkám takovej jako středočeský triumvirát, jo, to jsem já, Aleš jako ředitel Susky a Zdeněk jako vedoucí odboru dopravy a musím říct, že jsme našli mezi sebou takovou jako hezkou komunikaci, takovou hezkou symbiózu, že se mi opravdu s oběma pány spolupracuje velmi dobře. Stejně tak jako se zbytkem celého týmu, který jsem měl prozatím tu čest na kraji poznat. Takže dream team. Za mě mám na kraji stejně super tým jako v Čelákovicích, takže já jsem velmi spokojený. Aleši, ty jsi si prošel profesně v podstatě v jednom oboru. Přihodilo se ti, že jsi dostal do ruky nebo do rukou velkou organizaci na řízení. Navíc je to ředitelská židle, která, to si budeme povídat, jako je podminovaná. Jak ty se cítíš? Jak jsem říkal na vánočním večírku s tím týmem, který máme, tak si užívám profesní pohádku. Je to super. Když člověk ví, co dělá a má toho parťáka, který mu naslouchá v těch věcech, který potřebuje, jakým Pepa je,
tak se to dá fakt jakoby dělat moderně, efektivně, je to strašně osvěžující, je to hrozně fajn. A musím říct, že těch kostlivců z té krajské správy jsme za posledních několik let vykopali fakt jako hodně. Neuvěřitelný některé věci, které prostě nešly a kvůli takovým hloupostem, které nešly, ale teď už to začíná prostě dávat logiku a je to na té silniční síti znát. My ty kostlivci teda nacházíme nejenom ve skříních, ale i v zemi pod budoucíma silnicemi. To si mi úplně vzal z pusy. Chtěla jsem navázat, že se vlastně daří i novostavbám. Teď na té jedné z těch zásadních máme archeologii. Máme teď momentálně 3 obchvaty, jejich stavba běží a přibyde nám 4. Jsou to záležitosti, které mnohdy jejich příprava trvá strašně dlouho. Jak jste spokojený s tím, že se to teďka v tomhle roce takhle krásně podařilo? Že jsme klepali jako diví na základní kameny. No, já myslím, že za prvý je to, že jsme se naučili pracovat s nástroji, jak právě efektivně tu přípravu těch staveb dělat. K tomu nám samozřejmě pomohla legislativa a my jsme tu legislativu začali plně využívat a v tom vidím já jako významný zrychlení. Nevím, jak to vidí Aleš, ale toto si myslím, že je jedna z těch hlavních věcí, že se opravdu daří tyhle novostavby, nový investiční akce připravovat poměrně rychle už. Nikdy se nezavděčíte všem, ale je to prostě veřejný zájem a ten se musí tlačit kupředu. Poslouchat ty argumenty, upravovat to, co jde, ale prostě dostat se do té realizace, protože pak se dostaneme do té fáze, jak už si říkala, že prostě jsme na té stavbě, tam je ten les kolíků archeologický, spousta těch nálezů a ty vidíš, že tam prostě bude to nové těleso komunikace, po kterém budou jezdit 10 000 aut denně a že to hrozně prospěje rozvoji toho regionu a té lokality. Já bych možná ještě doplnil jednu důležitou věc, a to je ta, že vždycky musí u takhle významné stavby přijít nějaký okamžik, kdy musí přestat ta diskuze vůbec o tom projektu. To znamená, jestli to vést tudy, nebo o 50 metrů vedle, nebo jestli úplně nezvolit úplně jinou trasu. Musí přijít ten okamžik, kdy, a řekl bych, to je úloha toho politika, kdy prostě řekne, přátelé, už dost, a teďko už to jedeme jenom technicky. Příprava stavby, engineering, stavebko, soutěž, stavba. Jo? A to si myslím, že je taky hrozně moc důležitý a myslím si, že pokud bude přibývat politiků, kteří budou připravení vzít na sebe tu odpovědnost, kdy se to už opravdu řekne a dost, teď už jdeme jako dělat, takže to bude jenom dobře. Protože mi přijde, že někdy se prostě o těch věcech zbytečně moc diskutuje, než aby se něco dělalo. Protože mnohdy jako cílem té diskuze není nic jiného, než jenom tu stavbu zdržovat a neustále zdržovat a pořád se vracet, řekněme, k cestám, o kterých už dávno víme, že jsou slepí. Co se týká politických věcí, tak mnohokrát jsme zažili, že do toho někdo z nějakého šprajcu už politického hodil vidle, což asi, jak jsi mluvil o tom, že je dobrý, aby někdo měl ty koule na to, aby řekl tak dost a bude to takhle. Už jsme zažili i sabotéry, kteří si přišli potom poklepat na zájem. Jo, to je pravda, no. Bohužel, no. Když si ukradli svý kladívko a šli si klepat sami, no. Jo, tak my bychom mohli vyprávět, co jsme už na těch stavbách zažili a tak dále, no. Ale já si myslím, že zrovna typický příklad tohohle z toho, kdy ten politik má ovládat to umění toho kompromisu a tak dále, tak musím říct, že musím moc pochválit Martina Kupku, ministra dopravy, protože to, jakým způsobem on posunul třeba Pražský okruh D0, to fakt teda klobouk dolů a to je jako velké umění diplomacie a kompromisních řešení. To je třeba zrovna ten příklad a třeba jako můj vzor, protože tohle je opravdu jako pecka. Objevila se nějaký výpočet toho, kolik peněz by bylo potřeba na to, aby se středočeská silniční síť kompletně opravila. Je to asi utopie, nikdy se to asi úplně nestane, aby všechny silnice byly naprosto v pořádku. Já myslím, že je to znova o té symbioze. Jo? Já tlačím na Aleše a těch staveb je co nejvíc a těch opravených kilometrů je co nejvíc a zase obráceně on tlačí na mě, já to postavím, ale dej mi peníze na to. Jo? A musíme takovýmhle způsobem spolu komunikovat, před ten dluh na té infrastruktuře je někde mezi 80 a 100 miliardama, to je hodně velký balík peněz a bude všechno záležet na tom,
jaké priority bude mít Středočeský kraj, do čeho ty peníze prostě pošle. Jestli jsou priority nemocnice, sociální služby, školství, kultura, silnice, ono je to neskutečné množství, kolik je potřeba financovat, ale ta hromádka těch peněz je pořád jenom jedna a já vnímám a musím to říct, že silniční sítě je jedna z hlavních priorit Středočeského kraje. A myslím si, že na tom, kolik peněz do silnic jde, tak je to opravdu znát. A hlavně silnice se neustále budou dělat prostě z materiálu, který podléhá opotřebení. A čím víc je budeme užívat a čím ty nákladáky budou těžší, tím prostě víc budou degradovat. To je prostě obecně známý fakt. Prosím vás, nejezděte nám po těch silnicích. Jsou tady i takové iniciativy, zákaz. Hospoda na mítince. Co je dobře hospodu a díky se, že mu tam chodí lidi. My jsme udělali silnici a nechceme, aby nám tam ty lidi jeli. Dokud auta nebudou lítat, tak prostě budeme mít práci. Vy jste oba mluvili o té komunikaci, aby to všechno fungovalo mezi Ksuskou, krajem. Musíme zmínit ještě jednu věc. My vlastně všechno děláme dodavatelsky. To znamená, že ta komunikace se pak ještě posouvá mezi nás jako investora a ty dodavatele. Pojďme se pobavit o těch dodavatelích. Máme jich hodně, máme některé šikovnější, některé méně šikovné. Jak jste spokojení s tím, jak naši dodavatelé nám všechno dodávají, ať už stavby nebo údržbu? No s dodavateli to máte jako s dětmi. Buď jsou některé slušně vychované a zdraví a chovají se slušně, anebo jsou prostě některé zlobivé a ty to musíte prostě naučit. To je hezký. A to se úplně promítá do té kvality a o tom, co jsme se bavili před chviličkou. Protože když ta silnice bude udělaná kvalitně, tak ona vydrží mnohem delší dobu. A budete měnit jenom vršek, to znamená rychlé opravy během několika týdnů a nebudete dělat celkové rekonstrukce, prostě, které trvají měsíce. Všechno se do toho promítá a my to vidíme v těch cenách. Celá branže se prostě potýká s tím, že se soutěží za málo. A naším nástrojem je tlačit na tu kvalitu. Takže vrtáme, hlídáme, buzerujeme, penalizujeme. Za poslední 3 roky jsme na sankcích získali 18 milionů. Jsme teď někde počítali, protože přišla nějaká 106. A to jsou peníze, které jdou znova do silnic a které vlastně ty branži ukazujeme, ale my chceme, abyste to prostě dělali dobře. A my vám to neodpustíme, padni komu padni. To je součást toho, že ta židle je taková jakoby podminovaná, ale je to nedílná součást toho, jak bychom se posunuli dál. A ty lidi to musí vnímat, hlavně u nás to musí vnímat na krajské správě, že všichni postupujeme jednotně, stejně, že ten systém kvality držíme a že to zastání prostě v tom Středočeském kraji máme. A to je strašně důležitý. No já můžu pro příklad uvést třeba, když mluví o té kvalitě, zrovna třeba Štěchovický most. Tam bylo spoustu problémů. Je to nádherný most doktora Edvarda Beneše, tuším z roku 38 nebo plus minus 30. léta, to jsou určitě. A tam jsme právě trvali na těch kvalitách, protože tam se stavba prodloužila přes zimní období a samozřejmě taky, kdyby se jelo přes zimu, hlava nehlava, tak by to dopadlo špatně a tím, že jsme právě chtěli, aby ta kvalita byla dobrá, tak jsme se dostali přes to zimní období, což zase bylo potřeba vysvětlit tamním občanům, aby pochopili, že děláme to hlavně proto, aby jsme se sem nemuseli třeba za 10 let znova vrátit a ten most uzavřít. Tak tam jsme měli symbiozu s přírodou taky. Ano. Což není nic neobvyklého, protože jsme se s tím setkali už a zase ve Štěchovicích, kde jsme museli trošku posunout stavbu na druhou stranu mostu, protože nám tam hnízdily labutě. Takže my jsme ale hodní. No. My jsme vlastně hodní. Ale ono se to strašně projevuje v té práci s těmi dodavateli. Spousta slušných firm, nebo všechny slušné firmy, které to dělají dobře, tak ten náš přístup kvitují. Protože to pro ně znamená, že budou konkurenceschopnější, že tu práci budou moci dělat líp a prostě za lepší peníze. Přesně tak a je to hlavně i jejich vizitka. Tak. Jo, že prostě si řekneme, hele, tato firma je fakt dobrá a myslím si, že to ve výsledku budou vnímat i občané, protože dneska na těch stavbách vidíme tu mechanizaci, která je v barvách té firmy, takže ty lidi si velmi dobře pamatujou, kdo dělal jakou silnici a která drží a která ne. Takže myslím si, že i z tohoto úhlu pohledu je to dobrý, protože ty firmy se snaží přinášet takový ten celospolečenský přínos, ale kromě toho, že se věnují některým ostatním aktivitám mimo profesi, tak myslím si, že ten hlavní celospolečenský přínos je právě v tom, že ti šoféři řeknou, tyjo, hele, tady to udělali fakt dobře, ono to drží. Tak vystřelit někde dobrou silnici asi jako je prestiž. Jednoznačně. A oni jsou v tu chvíli tou tváří Susky, víc než já, tím, že tam jsou, ty řidiči vidí. Možná ne víc než někteří naši
kolegové, kteří prostě parkují špatně nebo jezdí rychle a kterým to neustále opakujeme. Ty někdy tu tvář asi zvýrazní víc než to, ale je to o tom právě přesně být vidět a být vidět v tom dobrém světle, že to dělám dobře, že tam prostě nedělám nějaké špatnosti, protože každý máme 10 milionů stavařů a jsme ve veřejném prostoru. Takže často nám chodí různá upozornění, kterými my se zabýváme, řešíme je, prostě, že něco bylo špatně. A to je strašně důležité, že na tom společném prostoru pracujeme všichni dohromady. Navíc ty informace dneska sviští rychle, každý má telefon, každý to vyfotí, pošle to řediteli, dá to na sociální sítě, takže... Já bych řekl, že to je obráceně. Na sociální sítě a potom ano. Možná řediteli. Tak. Jo, že to funguje přesně obráceně. Pánové, jste profesionálně deformovaný, to znamená, když někde jedete, a nemusí to být ve Středočeském kraji, předpokládám, že Aleš si naše silnice hlídá a že kouká okolo sebe, co je tam špatně, co je tam dobře, ale i když třeba jedete v zahraničí na dovolenou. Koukáte se, srovnáváte, protože já to třeba tak mám od té doby, co mi naše dendroložka vysvětlila, jak má vypadat alej, tak já prostě pořád koukám po těch stromech a už vím, kde je ta alej blbě a kde je dobře. Máte to taky? No jasně. Bez toho to nejde. Já bych řekl, že ne, ale manželka by řekla, tak když chceš jít děti na výlet prostě k finisheru, aby viděli, jak se pokládá asfalt a jak to prostě praská a voní, tak seš asi deformovaný, takže jo. Já to znám taky, přijedu z dovolený a ještě ten den se jdu podívat tady na stavby, co máme, takže ano, deformace tam je jednoznačně. U mě teda i včetně těch inspirací, ale to je zase tou profesí toho starosty, že vidím v nějakém jiném městě něco, co se mi líbí, tak si to vyfotím a já s panem místostarostou den co den komunikuju, takže my jsme takový chrliči nápadů. A ono z těch 10 se třeba 2 ujmou a tak dále, ale neustále máme prostě nový a nový nápady. A to si myslím, že je zdroj těch hlavních inovací. To je asi v pořádku, je vidět, že vás to baví. Jaký jste řidiči? Kdyby se vám do auta dalo nahrávací zařízení, tak by to pak vypadalo ten záznam. Papa je výrazně rychlejší než já. Když někam jedeme, tak prostě já dojíždím. Standardně vyrážíme stejně, já dojíždím tak 1-2 minuty za ním. Jo, ano. No ne, takhle. Já musím říct, že jsem bezbodovej řidič. Zaklepu to, omlouvám se panu zvukaři. Že jsem bezbodovej a když by tam byl mikrofon, tak já za volantem nenadávám. Jsem takový jako slušnej, když někdo zatroubí, řeknu, tak si trup, já to auto prostě na záda nevemu a nebudu rychlejší a tak dále, takže u mě by spíš slyšeli jako písničky. To mám zase naopak, to bych nerad blíže rozváděl. Dobře. A proto jsme v takové rovnováze, jo? Protože každej to má tak možná, až budeme chtít Aleše vydírat, tak mu dáme do auta. Mikrofon. Obrandovaný auto. A nebo obrandovaný auto. To je taky jedna věc, která se podařila změnit, že ta naše auta jsou vidět a vůbec ten vizuální styl. Pochvál mě, že to je dobrý. Jsi nejlepší, tvoje kreativita prostě nezná mezi. Já mám čistě tu praktickou část mozku a ty tu kreativitu, což je super. Chci říct, že vlastně i ten brand té Exusky, který nebyl jednak příliš vidět a druhak nebyl moc jako pozitivně vnímaný, tak se snažíme, abychom ten brand, tu značku, to logo měli vidět a ty lidi věděli, že... Spousta našich kolegů je ráda, že už když zvednou kobereček, nekouchají podlahou prostě na silnici, což se taky stávalo, nebo že nemusí mít přilepený páskou prostě okýnko. To je další věc, že to pracovní... Ale uměli si poradit. Pracovní prostředí mých kolegů, našich kolegů se výrazně zlepšilo a ono to asi i přináší takovou tu pohodu do té práce, že ty lidi to možná dělají radši. I když je nás hodně, je nás 170, každý k té práci má jiný postoj, ale jsi spokojený s tím týmem? Perfektní tým. Aby se Aleš nemusel sám chválit, jo. Já ho pochválím. Ono totiž to není jenom tom o brandu, ten brand to je takovej ten obal, ale důležité je ten obsah, co je uvnitř. A pokud ten obsah je kvalitní a pokud má, ono se říká, že jo, chceš-li zapalovat, musíš sám hořet. A Aleš pro ty silnice hoří, čím zapaluje celou tu organizaci. A když potom ty lidi táhnou za jeden provaz, tak prostě za tím brandem se skovává dobře odvedená práce a to si myslím, že občané opravdu vnímají. A
je to znova o té symbioze všech těch lidí, kdy každý přinese prostě ten svůj díl do té své práce a není to takový, že tam jdou si odsedět těch svých 8,5 hodiny, ale že tam jdou s chutí a že něco prostě chtějí udělat a že vidějí, že je za to někdo pochválí a že hlavně za sebou vidějí tu práci. Že to má smysl. To je to důležité, proč chodíme do práce, kromě toho, že si tam jdeme samozřejmě vydělat na živobytí, ale chceme vidět, že ta práce má smysl. A když tohle někdo nevnímá, tak jde prostě u nás z kola ven. My nemáme problém jako personálně obsadit ty naše pozice. Přísnej. V pořádku. Ano. To po něm chci. Ale strašně rád bych apeloval na naše posluchače, nevynášejte rychlé soudy, když prostě uvidíte nějaký problém, dejte nám to vědět, my to prostě budeme řešit. Furt pracujeme s lidským faktorem, může se stát, ale prostě potřebujeme jenom ten prostor se k tomu postavit a vyřešit to. A dřív tedy nám, než na ty socky. Jo. Je to možná lepší a slušnější. Pánové, co byste vzkázali řidičům, nejenom středočeským, ale těm, kteří projíždí naším krajem? No, tak obecně gumový patníky a kola k zemi, vždycky, aby v pořádku dojeli zpátky ke svým blízkým, protože není zkrátka dobře cílem dojet o pár minut dřív, ale hlavně dojet celý a zase se tak moc nekochat jako pan doktor. Takže koukat na silnici. Přesně tak, hlavně ta bezpečnost a koukejte i na ty pracovníky podél silnic, protože oni jsou v největším ohrožení, nemají to jednoduché a fakt je nepříjemný, když se stane, že prostě někoho srazí auto nebo co, nestojí to za to. Já jsem někde četl, to když tak mě vyveďte z omylu, že ředitelství silnic a dálnic má snad každý měsíc 1 nebo 2 nabourané šipky. Četli jste to někde? Takový ty blikací svíticí. Někde jsem šipka rovná se spotřební zboží, je to strašný. Hodně se to objevuje v médiích, tyhle nehody, že na dálnicích to řidiči velmi často přehlídnou a je to nebezpečný jak pro ty řidiče, tak pro ty pracovníky. Je to tak? Já se teda zeptám Honzi Riedla, kolik těch šipek spotřebujou. Já jsem fakt někde četl 1 nebo 2 měsíčně. To je dobrý založit si firmu na výrobu světelných šipek. No, my je nemáme. A s tímhle doporučením? Ano. Možná vypíšeme nějakou zakázku. Já bych ještě jenom posluchačům řekla, nezlobte se na nás, že máme rozvrtaný silnice během stavební sezóny, protože musíme. Až to budeme umět laparoskopicky, tak pak to přesto budete moci jezdit. Pánové, já vám děkuju, že jste přišli, bylo to fajn. Děkujeme za pozvání. A můžeme se těšit na další. Krásný den všem posluchačům. Díky. Mějte se krásně.